Tomáš Chorý je pro všechny vrahoun. Vítejte u další glos a pojďme se na to podívat. Míč se mi na chvíli ztratil ve světle reflektorů. Vím, že to i ve zpomalených záběrech vypadá blbě. Nicméně vyvracím jakýkoliv úmysl proti hráče zasáhnout nebo dokonce zranit. Ve světle událostí, tedy ve světle reflektorů, jak říká sám Tomáš Chorý, to skutečně blbě vypadá, ale ne tak pro ten zjevný úmysl, ale spíš kvůli tomu neuspořádanému pohybu, s jakým se kvůli svojí výšce pere. Nakonec, svět se zbláznil už dávno. Takže, pro jedny bude Tomáš Chorý vrahoun. Člověk, který se rozhodl Asgera Serencena políbit takzvanou glasgowskou pusinkou. Pro druhé, nějaký mládě žirafy, ztracený ve světle reflektoru. Jsem moc rád, že jsme českému fotbalu ukázali, že jsme stále tady a že jdeme správným směrem. Předně a bez nadsázky. Pochvala Spartě za to, že vypadala komplet jinak než v derby. Není vůbec jednoduchý přetočit svůj výkon až o takovýhle parník, řekněme. A z 0-4 a hrozivýho výkonu udělat něco konkurenceschopného a nakonec vydolovat i 3 body. Nevypadala nezastavitelně, bombasticky, ale zkrátka mnohem líp. Ale s tím, že Sparta přestala existovat, bych byl zase v klidu. Jenom roky čeká na titul a obecně se jí moc nedaří. Ale opatrnější bych byl s tím správným směrem. To se nám pořád opakuje a ve vzduchu přitom někde kolem pořád osciluje ten pověstný zamotaný kruh. Už když šel o poločase proti Sivasporu na hřiště, na mě mrknul, že to bude dobrý. Kdo ještě nemiluje Eduarda Santose? Bombardiák. Představte si, že sekáte jeden kiks za druhým. Veřejnost vám to celý omlacuje vo hlavu. Na to ještě vyleze předseda klubu a řekne, že vás posílá do Bčka, že jestli to takhle půjde dál, tak budoucnost ve Slávii nemáte. Do toho se zraníte, takže vlastně celou tu dobu skoro netrénujete a najednou se vrátíte na hřiště a první, co uděláte, že mrknete na trenéra, že to bude dobrý. Jo, jednou to asi bude dobrý. Poznávám na sobě, že je každý zápas těžší a těžší. Únava se nabaluje, tělo si samo řekne. Je něco jiného, jestli je mi 20, 25 nebo skoro 40. Máme tu rekordmana, a ne českého, ale československého rekordmana v počtu ligových startů Milan Petržela 465 zápasů. Gratulace a vzkaz. Milane. Je jedno, jestli je vám 20, 25 nebo 40. Vy vypadáte furt stejně a ještě navíc skoro stejně pořád hrajete. Gratulace a bravo. A závěrem takový jedno malý poselství. Nekamenujte zbytečně někoho, když si 100% nemůžete být jistý. Vy víte, co myslím. Tak za týden znovu.